Vlastně děti jsou největší výrobce dětské pornografie. Dělají to v dobré víře, že to posílají někomu známému, svému partnerovi. A u těch kluků to bývá většinou tak, že oni dobrovolně posílají svoje intimní fotografie. A ty jsou zase obětí jako falešných profilů, nějakých fiktivních dívek a zatím většinou stojí homosexuálové. Do kin vstupuje dokument V síti od Víta Klusáka a Barbory Chalupové. Snímek, v němž tři dospělé herečky hrají 12-leté dívky, které čelí na internetu sexuálním predátorům, jak uvádí tvůrci. Ve studiu Martin Kožíšek z CZ Nik, který se věnuje rizikovému chování na internetu. Dobrý den. Dobrý den. Slovo predátoři na internetu, sedí to? Jsou na internetu predátoři? Určitě jsou, i když ne v takém množství, jak je nám podsouváno. Predátor, tak pod tím si představuji někoho, kdo něco dělá dlouhodobě, opakovaně, chystá se na nějaký ten lov. Jsou to takový ty jednorázový pánové, strejdové kluci, kteří napíšou holce o fotku, byť nahou, 15 letou, tak to určitě není predátor, je to jenom nějaký kontakt. Ty predátoři, tak jak jsou popisováni, nebo aspoň tak, jak je znám já, tak já jim říkám sociální inženýři, kteří dlouhodobě, opakovaně a opravdu sofistikovaně ty děti loví na schůzky, nebo je vydírají, nebo nějakým způsobem zneužívají. A těch lidí je opravdu strašně málo. To jsou vzácné případy. A ve chvíli, kdy se takový případ odhalí, tak se odhalí vlastně i velká skupina poškozených. V mnoha případech půl pán z Děčína, ten měl na svědomí snad několik set dívek, nebo v případě Piškot Meluzín, ty měli snad 39 dětí. Takže to, co je označováno za predátory, těch je, nechci to nějak snižovat, ale je jich poměrně málo? Dá se to jako nějak kvantifikovat? Nebo vy jste to totiž rozděloval, že jsou to několik těch skupin, tak těch predátorů je... Těžko říct, na každé službě je nějaké procento lidí, kteří tu službu zneužívají. Na Lidé.cz, kde se většina toho dokumenta natáčela, tak je to nějaký vzorek uživatelů, kteří se tam neustále opakují. Když jsem ještě tu službu vedl, tak my jsme podobných lidí zablokovali zhruba 40-50 denně, kteří lákali z dětí nahé fotografie, videa nebo jim nabízeli nějaký finanční obnos. A na jiných službách ten podíl je daleko větší. Lidé.cz má bohužel tu smůlu, že je největší českou seznamkou, takže je to zneužíváno právě kvůli tomu, že ta služba je obrovská. Tvůrci dokumentu v síti, ani jedna z dívek nezačne sama s nikým konverzaci, přesto jí okamžitě píšou desítky dospělých mužů. Za 10 natáčecích dní jich bylo přes 2400. Je to překvapivé číslo pro vás? Já bych řekl, že možná nízké. Vycházím z nějakých minulých pokusů, co jsme dělali v rámci natáčení Seznam se bezpečně nebo Černoty, kdy jsme si založili v 9 večer účet 14-leté dívky, 14-letého chlapce. 9 ráno jsme natáčeli a měli jsme tam 1200 zpráv, z toho bylo 800 nabídek za peníze. A my jsme zkoumali, proč tomu tak je, proč by vlastně neznámý profil, který neobsahuje žádné informace, nic se nabízí, nic nikam nepíše, oslovuje tolik lidí, tak oni za to můžou ty algoritmy té služby, která upozorňuje na nově vzniklé profily, stejně tak na nově vzniklé fotografie. Takže když ten uživatel otevře profil, tak mu ta síť nabídne vlastně nový jídelníček. Takže pokud je tam nějaký ten útočník, tak se jenom podívá, podívej se, tady je nějaká nová 14-letá holka, tak já jí prostě napíšu, tu ještě neznám. Já nemůžu to vnímat jako les, protože byste říkal, že se objeví jenom fotka bez nějaké další historie, tak ti predátoři nejsou už tak, řekněme, zkušení, že prostě můžou tušit a to může být někdo jako volavka. Já bych řekl, že ty predátoři, tak jak je popisujeme, tak jsou víceméně nějaký jako troubové nebo honiči, nebo můžeme je nazvat jakkoliv. Jsou to obyčejní lidé bez nějakých sexuálních úchylek nebo nějakých jiných preferencí. Jsou to obyčejní heterosexuální jedinci, kteří prostě tráví vysoký podíl času na službě a prostě komunikují náhodně s novými lidmi. Tvůrci také uvádí, že každé druhé dítě si chatovalo s cizími lidmi, přičemž pětina dětí zažila, že před nimi někdo masturboval prostřednictvím videohovoru. Řekněte mi, jak takový vztah, jak to vůbec jako v praxi, jak to vypadá? Vznikne nějaký profil, tam se na někdo přihlásí, začne psát. Jak vzniká ten vztah, který pak končí tím, že to dítě se třeba vyfotí, pošle někam fotku?
a tak. Tak u dívek to bývá tak, že ten útočník musí s tou dívkou chvilku komunikovat, aby navázal nějakou důvěru nebo nějaký vztah. Ta dívka se potřebuje zamilovat, aby poslala své intimní fotografie. Takže jsou to metody, kterým se říká zrcadlení, kdy ten útočník říká tomu dítěti jenom to, co chce slyšet, má stejné zájmy, má vytvořený profil, kde má stejné věci jako ta dívka. Pokud dívka miluje koně, tak ten útočník má rád taky koně. Je to něco, co trvá několik měsíců a potom to zneužití je brutální v tom, že ta dívka v dobré víře, že posílá svému chlapci prostě fotografie, že je nezneužije, tak může být vydírána. A u těch kluků to bývá většinou tak, že oni dobrovolně posílají svoje intimní fotografie, protože očekávají od toho nějakou jednorázovou zábavu, něco na večer nebo prostě nějaký jako rychlý vztah. A ty jsou zase obětí jako falešných profilů, nějakých fiktivních dívek a zatím většinou stojí homosexuálové. Jaké věkové kategorii od do se bavíme třeba? Tou nejčastější věkovou kategorií, která útočí na děti na internetu, jsou lidé mezi 17 až 23. Mm-hmm. Ten věk se neustále snižuje. Samozřejmě jsou tam i ty staří pánové, ale to ty děti většinou dokáží velice rychle poznat. Ty se většinou ani neskrývají za nějakou identitou, jenom prostě napíší zletělé dívce, co tady děláš, dej si pozor. Je tady celá řada úchylů a zároveň se zeptají, jako pošleš mi nějaké fotky, kde ti to víc sluší. Takže je tam nějaká řada falešných profilů a pak velká řada profilů, kde se nikdo neskrývá za žádnou identitu. A u těch obětí, u těch dětí od dom máte třeba jako nejmladší oběť? Ty oběti se snižují stejně tak jako věk útočníků. Před mnoha lety, když celá ta problematika začínala, tak já jsem řešil oběti 18-19 let. A dneska mám občas i vlastně oběti mezi 6 až 9 lety. Jsou nejmladší oběti, které chodí na sociální sítě. Byť by tam do 15 let být neměli. No na to jsem se právě chtěl zeptat. Jak je to možné? Nedůsledná kontrola od rodičů. Já nechci používat slovo kontrola, protože pak rodič to jako kontrola. Rodič nemá absolutně žádnou šanci uhlídat to, co dítě dělá na internetu. Zapomeňte na rodičovské zámky. Ty pomůžou maximálně malým dětem, protože malé dítě neumí obejít prostě vypnutí internetu. Dospívající dítě, tak kdekoliv se připojí k Wi-Fi, půjčí si telefon, tomu závadnému obsahu se dostane přes kamarády v nějakých skupinách. Takže to jenom o nějaké důvěře. U těch malých dětí to ještě jakž takž ohlídat jde. Můžu se třeba i dostat ze školních počítačů na to klidně? Nebo z domácích počítačů, z mobilů? Tak já jsem byl nedávno na jedné škole, kde měli nějaký internetový kiosek na chodbě. A když jsem se podíval do historie, co tam děti vyhledávají, tak to byla docela velká řada pornografických stránek. Na druhém místě byly sázkové kanceláře a na třetím byl Instagram. Já se omlouvám, jsem se tak pousmál, ale to je dost vážné téma. Proč? Já myslím, to, že... Ne, počkejte, co s tím tedy? Tak předpokládám, že tam říkal asi nějakému řediteli. Tak, no tak ředitel byl překvapen, protože na těch stránkách byl nějaký jako zámek, který měl definovat zakázané stránky. A jedna z těch zakázaných stránek byla Facebook, ale pan ředitel si nejspíš neuvědomil, že Facebook už dneska děti nepoužívají. Takže tam bude muset udělat nějaký upgrade a docela překvapený byl právě i z těch sázkových kanceláří. I z těch sázkových kanceláří, tak to je výborné. Ještě se vrátíme k těm lidem, kteří takto zneužívají děti. Jsou to pedofilové? Pedofilové to ve velké míře nejsou. Pedofilové ve společnosti, a teď nevím, jestli byl úplně přesný, asi 0,3%. A pokud jde o útoky, tak je to zhruba kolem 2 až 4%, mám pocit, ale daleko větší počet útoků jde od normálních jedinců, kteří mají úplně jiné zaměření. Můžete říct, co vlastně přinutí dítě, nebo přinutí, to, že zveřejní, že se vyfotí a tu fotku pošle, jsou to nějaké, no co jsou ty motivy? Drtivá většina intimních fotek dětí vzniká dobrovolně. Vlastně děti jsou největší výrobce dětské pornografie. Dělají to v dobré víře, že to posílají někomu známému, svému partnerovi, ale ve chvíli, kdy se ten vztah rozpadne, což teda v tomhle věku bývá dost často, tak se může stát, že ten citlivý materiál unikne mezi spolužáky, že se ten chlapec nebo dívka pochlubí, když ten vztah nebyl úplně jako férový.
A děti dost často posílají intimní materiál jen tak, protože to jsou část nějaké jejich kultury a seznamování. To je běžné? Je to čím dál častější. Je to označováno jako sexting. Klasicky se prostě dvě děti na internetu spojí s tím, že se v několika málo větách jako řeknou podmínky, za jakých si ty fotografie nebo videa pošlou. A potom vlastně následuje nějaká výměna, která obě dvě strany uspokojí a pak už v tom třeba nemusí ani pokračovat. Může dojít k nějakému fyzickému setkávání? A nebo to jsou věci, které se dějí jenom v uvozovkách, jenom na síti? U těch dětí dobývá tak, že to může být i smyslem nějakého reálného setkání. Tu úspěšnost úplně neznám. Ale u těch starších útočníků, kteří používají třeba falešné profily, tak ty k tomu používají celou řadu sofistikovaných nástrojů. Může to být třeba webcam trolling, což je jako jedna z nejvíc nebezpečných metod, kdy útočník falšuje videosmyčku třeba na Skypeu. Mm-hmm. Takže dítě ve snaze si ověřit, že ta druhá strana je pravá, se někoho vytočí a on vám tam pustí vlastně krátký snímek, kde si s váma píše 12-letá, 13-letá holka. A ve skutečnosti je to třeba dospělý muž. Jak tomu bránit? My už jsme se částečně bavili o jako té roli těch rodičů, že nějaký ten zámek prostě nefunguje, tak jak se proti tomu bránit? Existuje celá řada takových jako banálních metod, jak poznat třeba to, že ten člověk na druhé straně ten, za koho se vydává. A my děti učíme několik skillů, jak to rozpoznat. Bohužel jedno z největších kliše, jak poznat falešný profil, je to, že byl založený včera, má málo přátel nebo nemá fotky, tak to není rozhodně žádný úchyl. To by byla i moje mamka, která si založila Facebook relativně nedávno a fotky tam nemí nahrát. Přátel taky nemá moc. A ty útočníci, kteří to dělají opravdu dlouho, tak mají ty profily vyšperkovány, dělají je opravdu několik let, učí se z těch chyb, takže nepoznáte, že se bavíte vlastně s útočníkem. Takže dobré používat nějaké metody, jako je vyžadování nějaké fotografie do 5 minut s cedulkou, s nějakým názvem, nebo... Dnešní noviny. Dnešní noviny, přesně tak, pokud děti čtou. Přišel audit z Bruselu, a tak to skoro píšou furt. No, tak... A stejně tak jako nějaký videohovor, byť teda zvukový, protože ten webcam trolling ještě třeba neumí mluvit. A těch rad je celá řada. No, tak asi dojde na to, jestli také děti vlastně poslouchají své rodiče. Má smysl, jako má ten rodič šanci zasáhnout nějak, dej si pozor na to, protože teď jsme se bavili o nějaké exaktní zkoušce a teď mi spíš jde o to nějaký ten jako výchovný moment. Jestli jako pomůže třeba neptat se, co jste dnes měli v jídelně k jídlu, ale co tě dnes jako zaujalo na internetu. Prostě nějak se víc zajímat o ten online svět dětí. Tak ono by stačilo, kdyby ty děti spolu večeřily s rodičema hromady a jako byli spolu a bavili se. A ty děti, proč to neoznámí, je to zaprvé, že se stydí, protože já taky upřímně nevím, co by se stalo, kdybych já měl nahé fotky v online prostoru, bylo mi 13 let a nevím, jestli bych šel s rodičema, jestli bych našel tu odvahu, protože bych se styděl. A u těch dětí to bývá tak, že se bojí nějaké sekundární viktimizace, co se stane, co mi ten táta, máma udělá, no co by udělal. Tak jako možná by mi zakázal internet, dal pár facek, ale snažil by se to vyřešit. Ty útočníci bohužel spolehají na to, že děti zastrašují tím, že pošlu to tvý mámě, pošlu to tátovi a uvidí to celá škola. Ve chvíli, kdy ten útočník má jako fotografie nezletilých dětí a tohle by řekl, tak by dostal tak vysokou sazbu, jo, která by začínala někde možná okolo 6 let za vydírání, sexuální nátlak, že tuhle výhrušku prostě nikdy nesplní. Jak se díváte na rodiče, kteří své děti prezentují na sociálních sítích, třeba na Instagramu, i s ohledem na nějaké možné výdělky, použil jsem ten dětský krém od té a té značky. Je to riziko? Rodiče zanechávají dětem docela výraznou digitální stopu, která v budoucnu může být pro ně velký problém. A dost často se stává, že rodiče zamknou své alba nebo své profily záměrně, aby to mělo co nejvíc lajků. A ty fotky potom sbírají různí lidé, kteří je umisťují na stránkách, kde se pohybují. Třeba právě ti pedofilové na Čepkově a podobně, kde je může zhlédnout tisíce a tisíce lidí a mít pod tím spoustu komentářů, co bych s tím dítětem dělal, jak je rozkošný, jak roste, jak mu to sluší. A to třeba jako rodič bych vůbec nechtěl. To se objevuje. To je dost, to, že někdo udělá prostě fotku z Instagramu a umístí na jinou prostě nějakou Pokud to síť. Album není zavřené, je odemčené, tak s největší pravděpodobností a pokud to dítě jako dospívající malé, tak s největší pravděpodobností už někde nějaký ten link na nějakých stránkách je.
dá se proti tomu nějak právně bránit, jako říct, stáhněte tu fotku, anebo tím pádem, když je to otevřený profil, tak... Pokud je to otevřený profil, tak se tomu určitě bránit nedá, proto bych jako doporučil těm rodičům zvážit, aby to své dítě prezentovali takhle veřejně co nejméně. Vy jste zmínil digitální stopa. Dá se nějak předpovědět, když člověk vyfotí své dítě, dá ho na Facebook, na nějakou sociální síť, v okamžiku, kdy je mu, já nevím, třeba rok, jaký to může mít důsledek, až třeba bude žádat o občanský průkaz, až mu bude 18. Dá se nějak, jako, co vlastně jedna ta fotka ze 6 měsíců, z roku, z 2 let znamená do budoucna? Zaměstnavatelé si hlídají digitální stopu, pokud někoho najímají. Dost často si prohledávají internet, co jsme kdy v minulosti dělali, jestli jsme pro ně ta pravá osoba. Neříkám, že fotografie, kde mám plínky a dudlík, by mi asi uškodila. Možná bych se za to styděl před kolegy, ale myslím si, že můžu na mě vyhrabat nějakou situaci, kdy jsem byl třeba někde v nějaké hospodě, nevypadal jsem tam úplně svěže. A nebo v případě, pokud bych byl jiného ražení, tak bych se někde zahajloval a někdo by to na mě vytáhnul, tak asi by to nebylo příjemné. Ale spíš mi jde o ty děti, jestli nějaká, řekněme, ta digitální stopa, já nevím, teď se mluví o krádeži různých sítnic a tak dále, jako nejsem expert, proto se ptám vás, jestli to je jako nějaké bezpečnostní riziko? Riziko to je, pokud je nějaký útočník, který si potřebuje vytvořit nějaký falešný profil. Neříkám, že si bude vytvářet falešný profil nějakého batole, ale pokud rodič sdílí fotografie dětí mezi tím 9. až 18. rokem, tak je dost možné, že si to nějaký ten útočník z internetu půjčí a založí si falešný profil s těmi fotografiemi. Vy jste říkal, stál jste u zrodu Lidé.cz, i spolužáci. Když se dnes podíváme na sociální sítě, co je to takový ten největší, ta největší změna, která je za posledních 10-15 let vlastně jako doprovází? Myslím si, že s nasazováním různých algoritmů, které nám doporučují nějaký obsah, který by se mi měl líbit s cílem, abych tam zůstal co nejvíc času, tak mě to uzavírá do nějaké mojí sociální bubliny, kdy mi ta síť nabízí jenom takový obsah, který bych lajknul, anebo se kterým souhlasím, takže se nedostanu k takovému tomu protinázoru a proto nás ty sociální sítě nějakým způsobem rozdělují. To je fakt ta největší změna? To dřív takhle nebylo? Když se ptám jako laicky, že dřív na Facebooku prostě byla pluralita názorů, se to tam objevovalo a dnes je to skutečně jako na základě toho, co já lajknu nebo co ten algoritmus vytuší, čeho já jsem fanoušek, s čím bych souhlasil, to mi nabídne. Přesně tak. Ty algoritmy dřív nebyly. Ty příspěvky se řadily chronologicky, nebylo to tak, že by mi něco předvybíralo. A jeden takový zajímavý pokus dělal můj kamarád Braňo Hodeček, což je režisér a dělal jedno divadelní představení a on si založil profil nějaké faninky, tuším, že SPD, dal si tam tu vlečku do té profilovky. A jenom lajknul nějaké fóra a během krátké chvíle mu tam začaly chodit nabídky na přátelství od podobně smýšlejících lidí. A najednou ta sociální síť vyhodnotila, že on by nejspíš byl jako volič nebo podporovatel tohohle politického směru, tak mu to začalo nabízet různé proruské weby, dezinformační weby a podobně. A najednou zjistil, že mu to nenabízí vlastně žádnou jinou alternativu, že mu to vlastně utvrzuje ten jeho názor. A on říká, že to je vlastně šílená věc a radši se z toho Facebook odhlásil a už ho nepoužívá. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji za pozvání.